Ahoj všem, vítám vás z rodiště Tesly, Tesla Factory ve Fremontu a její hlavní brána. Dostali jsme se až na to nejdůležitější místo. Takže vážení přátelé, dorazili jsme Tesla Fremont. Doufejme, že se tam dostaneme, naše parta. Určitě nás tam teda nepustili tam vjet. Je tam private road, je tam zákaz vstupu. A doufejme, že nás pustí teda pěšky aspoň. Tamhle vzadu je ta typická vstupní brána. Tamhle za tímhletím by měly být castingový stroje, proto je to celý zadělaný, aby tam nebylo vidět. A tamhle tady vidíme ty castingy právě, jak jsou vyskládaný a připravený. OK, takže jsme tady přímo u hlavního vchodu. Dohodnul jsem se tady se sekuriťákem, protože tady mají tu private road, že se sem jakoby nesmí. Takže on říkal, že tam je showroom, kam se samozřejmě půjdeme podívat. A on říkal, vy si určitě jdete prohlídnout nějaký auto, ne? Tak v tom případě tady můžete parkovat. Takže všechno dohodnutý, Honza už sem jede, je to super. Tak půjdeme dovnitř. Jinak tady vidíte, že tady ta část je určená pro předávky, to znamená, že tohle jsou vozidla, které jsou už připravené pro zákazníky, kteří si to tamhle vybrali a koupili, nebo samozřejmě po netu, tak si to tady můžou jít převzít. Což musí být super, jít si to převzít přímo do továrny. To je síla. Všechno určené na předávky. Mimochodem, všimněte si, že tady v Americe předávají všechno s těma gumama, s majgalitama, což se v Evropě třeba nedělá. Pokud se vám líbí technologie, pokud se vám líbí Amerika, chtěli byste vidět věci, jako je továrna Tesly, Lucid, projet se v autech, ve kterých si normálně neprojedete, mít skvělýho průvodce Honzu Březinu, který už 18 let sem jezdí pravidelně několikrát ročně, pak neváhejte a přihlašte se na náš další turnus, který najdete dole v popisku videa na ilumio.cz. Jo, mají dokonce až do 6, to máme ještě spoustu času. Kluci to tady obskakujou. A co pak to máme tady? Solar roof. Jasně, sklo. Tady je vidět, že tam něco je. Doufám, že to bude vidět na té kameře, ale tady je vidět, že tady něco je. Takže tady tohleto je ta aktivní deska. A tohle jsou damy, které slouží k tomu, když potřebujete něco někde kolem dodělat, kde to třeba nejde. Já nevím, tady třeba je to vidět. Jo, to znamená, to jsou takové ty dodělávky. A tohle vlastně jsou jenom ty plné tašky, které mají v sobě energii, nebo které jsou schopné dělat energii. A vždycky, když tady dojíždíte, tady vidíte, tohle to je ta damy, kterou se to musí dodělat. Jo, takže tím pádem nejste samozřejmě schopný mít 100%. Jo, tady třeba je to taky vidět, že to jsou ty damy skleněný, kterým se to dodělává. Ale musím říct, že vypadá to fakt, že bych to jako nepoznal od nějaký břidlice nebo od něčeho. Ale přitom je to sklo. Vypadá to moc dobře. A tady máme Tesla Powerwall, to znamená, to je úložiště energie pro ten solární dům, nebo solární systém. Napájení, to jsou vlastně baterky, ale pozor, nejsou to jenom baterky, ale v tom je i elektronika, čili je to celý systém, který umožňuje zákazníkovi to celý vlastně dát dohromady a spravovat. A všechno je to přes aplikaci Tesla, jo? Takže tyhle ty dvě věci pak umějí spolupracovat. A tady máme Tesla Solar. Tohle je klasický solární panel, ale od Tesly. To znamená, že tohle se montuje na střechu, ale přijde mi, že je menší, že je to jenom metr na a ani ne půl metru.
Mně to přijde, že by byl menší než ty standardní panely teda. No a tady máme, to je ten americký charging systém, který dneska už se mu říká, že jo, severoamerický charging systém. Tady máme dvě DCčka komunikaci, který je schopný zvládat až 1 MW a přitom je to lehoučký, malinký. No, že tohle je destination charger, ten zvládá 1 MW, jenom by zase tam nebyl asi hejtři. Takže, ale jako ten konektor, takováhle velikost, zvládá až 1 MW. Tohle je vlastně destination charger. A je tady ještě tady tohleto X-ko, jenomže to už je prodaný, takže do toho se bohužel nedostaneme dovnitř, ale tak to je úplně stejný model, jako se můžeme podívat v Praze. Na tom není nic jakoby specifického nebo výjimečného, akorát, že tyhle ty se vlastně dělají všechny tady. I ty, co vězou do Prahy, tak jsou dělaný tady v té fabrice. Děkuju moc, že jste dosledovali video až sem. Jestli se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like a sdílet na sociálních sítích. Pokud ještě neodebíráte, zvažte odběr. A nejlépe, pokud byste chtěli podpořit to, co dělám, tak se stát mým patronem. Jsem moc zvědavý na vaše názory a komentáře k danému tématu, pište dole pod video. A jako vždycky, těším se s vámi na další video. Ať vám to proudí.